Recenze hokejky Unihoc Epic Carve 3.0 Super Top Light 26. Váha 212 gramů, navážili jsme 212. Konkrétně tato čepel Epic, tato bílá, je feeder lightová, to znamená z polypropylenu. Lehčí a líp je na ní cítit balon. Váha čepele, týhle feedrový, tý lehčí, je 74 gramů, standardní 78 gramů. Dále Carve 3.0, to znamená razantní prohnutí. Tvrdost 26 a dělá se v 96 a ve 100 cm. Vyvážení. Hodně lehká, hodně pěkně sedí v ruce. Technika. Tady jsem si chvíli zvykal, ale zvyknul jsem si. Sehrávka. Jo, pokud se ten pohyb udělal správně, tak ta sehrávka šla. Střelba golfem z první. Tady určitě jedna mínus nebo dokonce dvojka. To je prostě těžší, ale když jsem netlačil na pilu a udělal jsem to fakt jenom zlehka, tak to zase fungovalo dobře. Střela tahem, tam je jasná jednička s hvězdičkou, to prostě funguje, na to je ta čepel postavená. Střelba příklepem, hodně, hodně dobrý, protože ta špička má perfektní odezvu. OK, tady na malém se mi líbila, ale co na velkém hřišti? Vzal jsem ji i na velký hřiště a tam jsem ji protáhnul. Je neuvěřitelný, jak je lehonká a jak je rychlá. Ta kontrola je skvělá. Hodně tomu teda přidává i ta polypropylenová čepel a tím je daná opravdu na střelbu tahem a na kontrolu balónu. Carve, který podporuje techniku, zase tomu jenom přidává. Měl jsem trochu strach, že mi bude přestřelovat, ale nepřestřelovala. Kdykoliv jsem při střele tahem skončil na přední noze tak, jak se má, tak fungovala skvěle. Když jsem se zapomněl na zadní, tak občas to letělo nahoru, ale to bych asi systematickým tréninkem odstranil. A výhodou toho, když bych skončil na přední noze, je prostě razantnější střelba. Takže s tímhle způsobem střelby jsem byl ohromně spokojený a proto říkám, že pro střelbu tahem. Je to 26, ale nebyla potřeba tolik síly na tu hokejku. Což mě taky překvapilo. Není potřeba se s tou hokejkou prát, aby letěla, prostě krásně to z ní vylítlo, i když jsem tam nedal moc síly. A to speciálně u příklepu, kde to prostě bylo strašně znát, že ta hokejka odpovídá. Závěrem a po testu. Za mě povedená hůl. Mě bavila, bavila mě na malém hřišti i na velkém hřišti. Lítalo to z ní. Líbí se mi, jak je vyvážená. Hodně mě překvapilo, že je lehká. Nabízí se ve dvou variantách s Epicem, s touhle čepelí, co držím, anebo s Unity. Ta Unity je pro míň silový hráč. Doporučení téhle hokejky je na střelbu tahem a na techniku. Tam vám hodně pomůže. Pokud bych měl rozdělit procentuálně, jak s tou hokejkou střílet, aby vás zbavila, tak 50% střelby mělo jít tahem, tak okolo 30% by mělo jít příklepem a 20% golfem. Pak vás ta hokejka bude hodně bavit. Tady se neubráním srovnání Epicu s Unitkou. Epic je hodně podobný Unice, akorát je výrazně tvrdší. To znamená za mě jednoznačně palec nahoru, prostě to funguje. U Unihoku jsme si tuhle hokejku nechali postavit. Původně se právě dělá jenom z Unity, my máme i s Epicem. A nikde jinde než u nás ji neseženete. Koupit ji můžete na těchto odkazech. Epic, Unity. Těším se na vás u další recenze.